Nejde s Michalem. Co? Nejde s Michalem. On nemůže, on to nevozí na zadním sedačce. No to sajtný, ne? To sajtný. No. Příště. Táteče, když je nedáhla. No. Tam prej nevozí, říkal. To bys musel rozdělávat, my pojeme pěšky, my se chceme Tak kousek, já jsem zvedl. Jo, to víš, to tady budu vozit jen tak, jako malý dítě. Že by dáme na okruh, ty veze. Ne, měkký, ty jo. Příště. Je hovno. Ty rukavice, ty loví. Pozdravuj vůdce. Čau. Na zadní, vole. A je v prdeli, tyjo.